Krásný večer, doufám, že jste do nového týdne vkročili pravou nohou a máte teď chuť na trochu adrenalinu. Právě začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Tak ať padají ta vaše čísla. Jako vždy losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A v pondělí 14. dubna je prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským číslo 16. Za ním následuje 17, 51, 49, 12, 30, 60, 62, 5, 76, jsme právě v polovině, číslo 31, 26, 79, 4. Jaké pak bude další? 54, 61, 15, 70, 66 a poslední číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Tak doufám, že vám s ním uděláme radost. A máme tam 461 513. Všem výhercům moc gratulujeme a vy ostatní to zkuste zase příště. Navíc bych vás ráda pozvala ke sledování mimořádné sportky s mimořádným hostem Martinem Doktorem. Již tento pátek, tak nezapomeňte. Přeji vám hezký zbytek večera.